No, jinak, abyste věděli, na dně je 8,16, zahutněná zhruba 20 cm asi. A obsypávám to tak, jak je v návodu samozřejmě. Kulaté zrno. Těžený štěrk nebo oblásky. Možná oblásky. Takže přesně dle návodu. No, výjimka je, dneska mi ho dovezli. Je to 2kubíkovka, ani není nějak těžká. Tak myslím, že to bude úplná pohoda. Tady to v pohodě zvládnem. Tak jdu na to. Tak mám nachystanou vibrační desku. Nasypal jsem asi 20 až 25 cm štěrku. Srovnal jsem to. Teď to zahutním pořádně.